time. A few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me. You found me. You found me. I guess you didn't care, and I guess I liked that. And when I felt hard. Vítejte u dnešního videa a teda s Kájou, neboli s Nikolou a Klaket. To je hnusný jméno, nedělám se tady. A ona se tady dusí polštářem, protože mi do toho furt kecala, jo. No. Ne, spíš se tady smála, teď na mě teď dělá ksich, jakože ona nic. No a já teda s ní nebudu hrát, ona je teda jenom u mě, takže by to mělo být něco jako ask, ne jako ask. Sice jste mi nezodpovídali otázky, ale to vůbec nevadí, my jsme vám spíš chtěli říct jako něco o tom, o mém účtu a tak dále. Ale s Nikole bohužel hrát nemůžu přes Skype kvůli tomu, že jí to prostě nejde, protože ona má úplně počítač na prd. Viďka, jo? No jo. A takže spíš budu s ní jenom normálně jezdit a když tak tomu mluvit, ale s tím spíš nepočítejte, protože pro mě bylo těžké tohle video natočit, já vám sem když tak dám sestřih z toho, co jsme tady dělali, než jsem stihla říct jenom ahoj. Já obdivuju ty lidi, co dokážou takhle ve videách mluvit. Viď? Kája tady neví, co říkám, viď? Ano. A já jsem zjistila, že mám... Co tam je? Co? Tady. Nie. Jeskyně. Tady je něco, ale nevím, co to je. To je cesta do nicoty. To vede do Dino, ne? Jako Já nevím, počkej. No a právě jsme tady s Kájou vyřešili tady ty magické dveře a někdo mi říkal, že má otevřený, já vůbec netuším, kam to vede. To asi nic. A co budeme dělat? No, tak mohli bys něco říkat o tom ještě, ne? Proč já? Tak něco říkej ty, ne. No já toho teda hodně vím, no. No tak já třeba začnu. Terka. Ne, tak mluv o svém účtu. Dobře. Takže Nikol tady bude mluvit... Nikole, jasně. Ne, tady Kája tady bude mluvit o svém účtu. Dobře, no. Takže já mám úplný opak tady toho účtu. Mám asi... Počkej, to spočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi 7 koní. Potom mám skoro plnou skříň. Potom jsem level 15, mám skoro, když říkám skoro, tak fakt skoro, všechny koně v levelu 6, jako nějaký teda na základě, jo. Jenom jakoby, a všechny mám určitě v levelu 6 a jinak jsou nějaký jakoby prostě nejvyšší level. A nejsem bohužel teď sr, protože mi to skončilo. No a teď si, no prostě, no to je všechno. Nevím, co mám dál říkat. Kdybyste si někdo mě chtěl přidat, tak na Facebooku jsem jako Karolína Bittnerová. A je na E3, kdybyste nevěděli, obě dvě jsme, je. No a je to, hej co, ona má, nevadí. No, obě dvě jsme na E3. A tak. Kája tam skoro vůbec není, takže. A kdybyste si mě chtěli přidat na SSO, tak se jmenuji Nikole Oaklake. A píše se to Nicole Oaklake, jo, kdybyste nikdo nevěděl. No a já mám všechny koně skoro všechny. Na ostrově. Já už si je nechci dávat pryč, no prostě tam mám toho Englishe hnědýho. Potom toho základěka a ponyho, protože já jsem líná se o ně starat. Pro mě je těžké se postarat jenom tady o ty 3, co mi všechno vyžerou. No, takže jako jak můžete vidět, tak tady mám občenýho Frisa, Raba a Koetra. To je asi všechno. Jediný nejvyššího mám asi Koetra, kterýho mám level 12, což je jako pro mě úspěch, protože já mám všechny koně maximálně level 7? Ano. Ne, jednoho mám ještě v levelu 9. A to je asi jediný. A to měl být vlastně Ask, ale my tady zatím mluvíme úplně o blbostech, to nevadí. Vždyť si mi říkal na začátku, že budu mluvit radši, teda spíš o účtu. A Kája mi tady něco říká, i teď už nevím. No to nevadí. Já a máš tady... prostě úplně, víš, že se máš převidnout do černého, jestli chceš. No neříkej. Já mám každopádně teď trošku kašlíček. Takže... Kdybyste jako nevěděli, tak já vám se klidně na konci videa dám sestřih toho, co tady Kája měla výbuchy smíchu, ale to je něco hroznýho. Ona se tady tak řechtala, že to slyšeli určitě až sousedi, jo, takže pozor na ní. Teďkom pojedeme teda rejsku utan. Jo a když to tak jsem hrozný blázen, jo? To je slabý slovo. A... Jo, jsem teda level 14, ale jenom jako... Nejlepší na tom je to,
Jestli nebo 14. že všichni prostě už jsou třeba v půlce 13. levelu a už prostě jsou v Golden Hills. Já mám ty vadoš, jsem na začátku někde blízko, ne, daleko k půlce, do levelu 15. Že jo, všichni tam jsou v těch Golden Hills, ne, jenom mě nedaj ten úkol. No, to je v pohodě, já si počkám do levelu 17. No, takže kdybych měl úkol do Golden Hills, tak to určitě natočím, jestli teda budu schopná zapnout tu kameru a něco natočit. No, takže tak. Jinak jsem v klubu, jak se to jmenuje, Metal Rainbows, ale je to fakt strašně dobrý klub. Sice je to jako docela začáteční. Kus obočí. To je fajn. Kájo, polštynky si třeba nebezpečná. Já si stříhám obočí. No a ten klub je jako fakt fajn. A aktulky jsou úplně boží. No strašně, dostali jsme nový logo, který není ani někde k zobrazení. No jo, ale já myslím ty, jak vypadají. Jo, Morland, no jako jde to, no. Ale mně se prostě moc ta hra už nelíbí, jako líbí, ale dřív jak to prostě bylo negraficky udělané, jako bylo to graficky udělané, ale že to nebylo úplně jako přesný, že to prostě bylo takový rozmazaný všechno. Víte, co se mi dneska stalo? Ne, já to nedořeknu, Kájo. Ne, nedořekneš, že to musím říct, chápeš? Já jsem dneska ráno si chtěl vyčistit zuby, jako každý normální člověk, chápete, ne? Já jsem si šla vyčistit zuby a na mě vystříkla z té, jak se to jmenuje? Z toho kohoutku mě úplně vystříkla mě voda, já myslím, fakt, že jo. Má úplně takový proud vody, ne? To je opravdu něco Star Stable. No, takže, ale to nevadí. No a jak to bylo ještě negraficky udělaný, tak to prostě bylo takový Star Stable. A teď jak už to zase začínají měnit, prostě, že to bude zase vypadat všechno jako dalo se říct až v reálném světě, když to teď, mně to přijde takový divný, ty ploty a tak všechno možný. Nevím, no, jako je to zároveň hezký a zároveň ne, ale nevím. Stačí říct, nevím jednou. Tady Kája si teď krkla, je to docela nechutný. Cože? No, když jsi si teď krkla. To ty si tady prdla. Jo, jasně. Takový tichačky. Tak tohle asi radši vystřihnu, nevadí. Nevadí. No, tohle by bylo Nelíž se šillakev. Nic neší, to neumíš. A tohle by bylo asi k dnešnímu videu zatím všechno. Asi jo, no. S Kájou už asi nic nenatočím, protože ona furt do toho mele. A to je něco strašného. A co mám říkat ve videu? Asi co se dělá, když se asi mluví ve videu? Ne, budu mlčet celou dobu. A ne, to neříkám, ale fakt mi do toho kecáš. No, takže to asi ukončíme. Takže se mějte hezky. Pojďte tady na židle jako Kája. Jako Terka. A to je asi všechno. Takže